4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vidíš je? A hnedka se zvedaj, Pájo, vidíš je? No pr... A já, derný leta, dílko. Já se zjistím, se mi líbí ta barva. Pěkný, děda. A co jde nahoru? Blanici, L23, L13, když ještě pořád nemůžou lítat. Jo, dělají krásně. A literu vůle. Miško, já tam... Mně se já filmuju. Hele, ještě poletí taková jedna stará skýhačka a pak pojedeme, jo? Čím to filmuješ? Tím foťákem. Thank you.
Klasovský Bačova. Z 50. Na frézina. Založení do té helikoptéry a ona s tobou odletí do Prahy, jo? Podle mě opravdu na přistání. Já doufám, že bude přistávat tam na tu stranu, aby teď... L39.
Tak tohle je Alka. We'll be right back.
stále s tebou kříž mám, stále víc ti dávám, že prý já s tebou jen mávám, vím jen já, že strávám. Stále s tebou kříž mám, stále víc ti dávám, že prý já s tebou jen mávám, vím jen já, že strávám.